Idiot. Takzvaný idiot čurácký. Co je tohle za čuráka? Co seš za vola? Jsi docela odrzlej, ty vole. S čím? To jsem chtěl najít já, ty vole. Proto jsem tam zastavil. A proč jsi tam zastavoval? Protože jsem tady viděl, že tady je flek. A proč jsi tam zastavoval? Protože jsem musel couvnout, že jo. Proč? Nerozumím. Protože jsem se díval do té ulice, jestli je tady flek volnej. Ale když jsem to přejel a když ty jsi tam najel, tak já musel čekat, abych tě nenaboural. A ty jsi to jsem hned střihnul, že jo. No. Jsi věděl, že mám zpátečku, že jo. Ne. Ne, tak ono to nesvítí asi. No tak buď ti to nesvítí, anebo si dáš potom, co jsem zabočil. To je jedno, teď už je to v pohodě. Co ti na to mám říct, jako odbočuješ doprava, tak máš až blinker doprava, že jo? No, Místo toho si to přijel a stál si, tak jsem zabočil doprava. No, Co po mně jako já chceš? jsem couval, ale jelikož šelo auto, jako jsi jel ty. Dobrý, v pohodě, teď už jsi tam zaparkovat, že by to je to. Já teda nevím, já tady parkuju každý den, tak nevím, proč to neobjedeš normálně jako dokola. No já nevím, jak dlouho tady parkuješ, já tě tady nikdy v životě neviděl, tak já nevím. 14 dní. No já tady bydlím celý život, takže... No. Ale jako kdyby si dal blinker a přibrzdil No, si, tak neřeknu ani nic blá. Já v pohodě. Tak musíš zaparkovat, už to neviděl. Co?